Když to dám, tak ty půjdeš taky. Verči, pokus. No. Já mám jako jít? Jo, dělej. Tam si mám lehnout. Jo, dělej. Ale když to dám, tak ty jdeš taky. Jo. Možná jo. Ale já budu mokrá. Já taky, Verčo, dělej, ty vole, lol. Je, tady to tak pěkně díví. Verčo. Dělej, za chvilku to končí. Ty vole, ona to fakt dala. Joj. Verčo. Ten zadek, hej. No teď jsem mokrá k něco a teď ty jako. Já se bojím, jako. Ne. Já nemůžu. Dělej. Já nemůžu, já to nedám. Martino, dělej. Tady to tak krásný. Tvé to máš v zadku nebo co? Mám, že to dát? Jo. A jaký to je? Měkký. Tvrdý? Dělej. Fuj! Já to mám už v zadku. Verči, já tě zabiju. A jaká dám výdečů. Ne? Verčo, koukej. Jo. Vole, kde je ta tyč? Teď ty. Co teď je? Teď ty. Takže jsem celá bílá, jo? No, to teda vidím, no. Chceš vidět moji prdelku? Máš jí. Mám jí, no. Verčo, postavíme iglu. Postavíme sněhuláka. Ježulajka. Verča se málem zabila. O větech to. No jasně. Mám si tam stoupnout. Jo, vstoupí si tam. Nekouká nikdo na mě. Lidi, nekoukáte nikdo na ní? Se někdo podívá. Já bych nemohla, hej. To je moc vysoký. Dělej, za chvilku to končí, konec.